90% dětí a rekreačních hráčů dělá u forehandu tuto jednoduchou chybu. Když mají míček nahraný a chtějí ho zakončovat, tak během toho pohybu, kdy chtějí hrát úder, tak stuhnou, zatuhne jim ruka, zatuhne jim zápěstí, míček neletí. Oni se přitom nadřou, ale míček prostě je pomalý a nepřesný. To znamená, jak by to mělo vypadat správně, nachystej si raketu, připrav se a hlavně si to dobře načasuj. Tam záleží, kam dopadne ten míček. Takže snaž se správně najít tu vzdálenost, tu pozici a potom nadechnout před úderem a do úderu si vydechni a uvolněni tam tu ruku pošli. Pokud ti bude dobře pracovat zápěstí, tak vyvineš daleko větší rychlost míčku, než když to budeš tahat silou. Tady funguje fyzika, to znamená, když bude mít ruka úhlovou rychlost stejnou jako tvoje raketa, tak to moc nepoletí. Když uvolní zápěstí do úderu, tak raketa bude násobně rychlejší než tvoje ruka. Najednou zjistíš, že se méně nadřeš, míček ti více letí. Toto je pohyb bez práce zápěstí, je tam vidět tuhá ruka a toto je pohyb se zápěstím uvolněné, krásně prošvihnuté. Takže jestli chceš další tipy, sleduj mě.